Dobrý den, vážení televizní diváci. Vítám vás u našeho vánočního rozhovoru s... Naším dnešním hostem je Zdenka Straškrabová. Dlouholetá propagátorka valašských písní a tradic, folkloristka a nositelka ceny města Vsetína. Dobrý den. Děkuji za uvítání. Paní Zdeničko, my jsme si vás dneska pozvali proto, protože náš rozhovor bude vysílán na Vánoce a my si budeme povídat o tom, jak se Vánoce dříve slavili, jak jste udržovali tradice vánoční ve vašem valašském souboru písní a tanců a jak se slaví dnes. Vy jste už dlouholetá pamětnice, já už asi můžu říct, že je vám 82 let, vy jste zažila prvorepublikové Vánoce, i ty válečné, i ty potom novodobé. Když to srovnáte, jak ty Vánoce probíhaly za vašeho dětství? No, Vánoce byly vždycky v rodině šťastné a veselé, ale bohaté tolik ne, prostě podle okolností. Dříve nebylo tolik možností, takže se obdarávávalo jenom v rámci možností, ale radosti byly vždycky veliké, takže ta rodina každá pro ty děti připravila vždycky krásné dny a obdarovala je, čím se dalo. Když jsem byla malinká, maminka třeba mě na Vánoce připravila na panenku kroj, vyšila. Takže radost byla veliká. Ale všechno se přizpůsobovalo okolnostem. Nebylo tolik, jak dneska, takového až nadbytku bych řekla, že bylo všechno skromnější, ale krásné byly vždycky. Každá ta rodina si prostě připravila krásné Vánoce pro děti, pro sebe, pro celou rodinu. Byla pohoda, bylo to vždycky krásné. Co se jedlo dřív? No tak, jestli mám mluvit o starých dobách, jako na Valašsku, tak jedlo se to, co se urodilo, to, co se vypěstovalo, že ovoce, kaše všelijaké, hlavně ryby tehdy moc nebyly, protože tady rybníky nebyly na Valašsku. Takže co si ta rodina prostě vypěstovala, co se jim urodilo, tak to se jedlo. A štědrý večer vlastně, proto se jmenuje štědrý, že přece jenom ta večeře byla taková bohatá, větší než v jiný dny, všední. Takže a hlavně tehdy to všecko přecházelo do takového významu prostě náboženského. Za starých dob se slavil slunovrat. Takže to byl takový hlavní cíl těch oslav. A potom to přešlo do toho náboženského významu, takže každý prostě měl zájem, aby obdaroval, štědrý byl, aby se lidé měli rádi vzájemně, aby byli k sobě hodní. A v hospodářství se obdarovávali všichni, jak ti, co pracovali pro toho hospodáře, a hlavně se obdaroval dobytek, pole, všude se nosily výslužky, no aby se urodilo, aby krávy dobře dojily a aby prostě v hospodářství všude byl takový jako klid, mír a prostě aby byla pohoda. Ten adventní čas a potom vánoční čas byl dříve spojen mnohem více než dnes s řadou zvyků. Zkuste nám některé připomenout, například Lucie a další. Ano, Lucie, prapůvod Lucie je právě v tom slunovratu, že se oslavuje světlo, protože Lucie noci upije. Takže po vsi chodili lucky, byli oblečeni do takových bílých všelijakých hábitu a měli péra z husí brky a kontrolovali, jestli hospodyně má dobře uklízeno, jestli je všude pořádek v hospodářství. Potom chodili čerti, obzvlášť tam směrem na Klobucko, horní Lídeč a tam ty zvyky přetrvávají do dneška, že se chodí a s takovýma těma měchuřinama ještšíma se všichni vyplácejí, aby byli hodní a aby se slušně chovali. No a potom před Vánocema
děvčata házeli střevíce. No a hlavně u toho štědrovečerní večeře omotal se stůl řetězem, aby všichni byli pospolu, aby se v hospodářství dařilo. A krájeli se jablíčka, jestli člověk bude zdravý do příštího roku. Každý si přál vždycky jenom to nejlepší. Jak to bylo za války? Vy jste prožila i válečné Vánoce. Předpokládám, že to asi úplně tak šťastné a veselé nebylo, jako mimo válku. Jistě, že nebylo. Ale myslím si, že taková ta původní vlastnost člověka, že vždycky to vidí všecko, že bude líp, že všecko skončí, že bude dobře, tak obzvlášť na ty Vánoce. To jsou vlastně nejvíc svátky rodiny, lidí, že aby se vzájemně měli rádi, aby se odpustili si všechno, co si kdy udělali, aby byla pohoda. A dávali si dárky samozřejmě menší, ne jako dneska, že? Ale obdarovávali se lidi vždycky. Co se třeba na ty Vánoce válečné jedlo u vás v rodině? Tak bramborový salát byl vždycky a smažený kapr taky. Už to tehdy jako bývávalo zvykem. Odpoledne se vyjídávala čočková polévka, aby bylo hodně peněz. A pekla se vánočka, to jako myslím všude. Když to potom srovnáte po té válce, v tu dobu vznikaly folklorní soubory a začaly se tak nějak udržovat ty tradice. Jak to probíhalo v těch 50. 60. letech? No, my jsme si vzpomínám, že hned asi v 48. roce i v 49. na náměstí před Kumbárovým obchodem se postavil, zasadil strom a tam jsme v kroji už zpívali koledy vždycky. Den před tím štědrým dnem. Potom teda byla přestávka, protože ten Ježíšek se tedy nesměl tolik opěvovat, takže i ve školce, kde já jsem učila, se zpívaly písničky o přírodě, o sněhu, o sněhulácích a tak. No ale hned, jak nastala doba jiná, tak v Sacansk znovu k tomu přistoupil a hned první Vánoce už jsme zpívali na náměstí opět koledy. A díky bohu se ta tradice drží do dneška. Vždycky se na to všichni moc těšíme a doufám, že i vsetinští občané to jako vítají, protože ta nálada předvánoční potom je úžasná na tom náměstí. Když člověk vidí kolem sebe plno lidí, všichni jsou takový opravdu dobře naladění, mají se rádi vzájemně a je taková opravdu sváteční chvílka při těch koledách. Zpívaly se ty koledy, nebo pamatujete si, že by se takto zpívaly ty koledy i za první republiky a třeba za té války? Ano, už za první republiky zpívávaly se koledy. Takové, v tom Česku je to tradice opravdu. Já si myslím, že vůbec český národ je k té hudbě tak inklinuje, že všichni to mají rádi. Doma se zpívávalo vždycky, že? Možná teďka trošku míň v rodině, ale každý k tomu prostě měl velký vztah k té hudbě. Takže koledy se zpívávaly a hodně. I takto společně venku u vánočního stromu? Za první republiky, já se k tomu vracím, ano. Já jsem první 4 roky prožila v Brně, tak tam už tehdy stál strom na náměstí a pod tím pokladnička a vybíralo se prostě pro děti, které neměly to štěstí a neměly prostě tu rodinu, měli nedostatek, tak tam se už tehdy byl vánoční strom, kde se vybírali penízky pro ně a jistě se tam ty koledy hrály, protože koledy k Vánocům prostě patří za každé doby. Na co vy osobně nejvíce nebo nejraději vzpomínáte, když v souvislosti s těmi svátky? Na co vzpomínám? No, jeden jednotlivý příběh jako nemám, ale vždycky se těšíme, protože každý je tak nějak v duši už naladěný krásně. Všechno je takové, probíhá
pěkně mezi lidma, mezi tou rodinou. A všechno je vyzdobené, nazdobené, všecko voní. Že? Takže ano, napečeno. A kor dneska, že ty možnosti, to prostě se nedá srovnat. Tehdy nějaké to ovoce jižní nebo banány nebo něco, to prostě neexistovávalo. Potom tedy už trošku, jo, po velkých frontách, že to tak musím říct. Ale dneska je takový dostatek, že každá ta rodina si může vytvořit ty Vánoce podle svých možností a vždycky je to jistě krásné. A vy do dneška pečete a pečete hodně druhu. Ano, peču a ráda peču, protože obdarovávám rodinu cukrovým. No. A co jste letos napekla? O, napekla jsem toho až myslím moc. Včera večer skončila asi 12 druhů a všechno, co už máme osvědčené, že každému chutná. Tak já vám přeju, ať vám ty letošní Vánoce, ať je prožijete krásně a v pohodě jako vždycky, ať se vám vydaří. Dámy a pánové, to byla Zdeňka Straškrabová. Děkuji. Rádo se stalo.